aby jsme vás pochodili. Český Petr, aby se sem oddychla. Máte v prezentaci? My jsme připraveni. Přehráli do toho počítače, z kterého se vydaří. Jestli máte počítač, možná bychom to vypustili, jak nemusíme nahrávat nějaké programy. Já myslím, že stačí tam. No, jo. Takže dobrý den, já vás tady vítám na konferenci Z-Day, na druhé letošní konferenci. První se konala před více jak měsícem 26. dubna v Hubu, kde jsme spíše hovořili o vlastně těch hodnotách zdraví a životním stylu, vzdělávání a podobně. A dneska ta konference je tematicky zaměřená na zdroje. Nazvali jsme ji o přírodních zdrojích trochu jinak, protože chtěli bychom tady představit zdroje trošku z jiného pohledu, než jste zvyklí z toho hlavního proudu, z toho mainstreamu. A konec konců na konci chceme představit vlastně cíl hnutí Zeitgeist, což je vlastně ekonomika nebo koncept ekonomiky založené na přírodních zákonech a zdrojích. Já teď přivítám už Petra Ježka, který je specialistou na vodní zdroje, když to tak řeknu, a povívám o tom, o vodě, nebo povídám o vodě trošku více, nebo z jiného pohledu představí vodu, že to je opravdu zdroj, který se vám může zdát jakoby běžný, který dobře znáte, ale možná vám tady odhalí další vlastně vlastnosti a vlastnosti vody a vůbec pohled na vodu trošku jinak z tematického hlediska. Takže zvuk nám funguje, technika nám už snad taky veškerá funguje. Já ještě technicky, než předám slovo, vzadu máte možnost občerstvení, lehké občerstvení. Potom budeme mít po třech přednáškách, budeme mít oběd, občerstvení, hodinovou přestávku, kde je možno tady vlastně se najíst, nebo vedle je taky restaurace, takže občerstvení potom určitě uvítáte v poledne, abyste nám tady nepomřeli hlady. Jináč všichni jste měli dostat program, kde vlastně vidíte vlastně sled všech přednášek. Na druhé straně máte i anotace všech přednášejících, tak abyste věděli, co vás čeká. Takže já už to dál nebudu protahovat, den bude náročný. Co se týče otázek na přednášející, tak když tak si je schovávejte až nakonec, protože bude na konci panelová diskuze, kde budou vlastně přednášející podrobeni výslechu a můžete se jich zeptat asi téměř na cokoliv. Takže já už předám slovo Petru Ježkovi, aby vám řekl o vodě trochu jinak. Děkuju. Děkuji za slovo. Takže dámy a pánové, přátelé, byl jsem uveden coby expert na vodu. Dneska pojem expert někdy může vyvolávat poněkud zajímavé konotace, protože za experta se někdy vydává kdekdo a ty výsledky potom vypadají všelijak. Takže první věc, kterou bych chtěl říci, oficiálně jsem vzdělán v vědě zvané ekonomie a neoficiálně v jiné vědě zvané ekologie. A k vodě mám velice blízko z mnoha stran a z mnoha hledisek, takže rád bych se tady s vámi podělil o některé
zajímavé poznatky, které v podstatě jdou napříč některými vidními obory a současně některé tak trošičku jakoby lehce míjejí. Prostě proto, že současná struktura vědní je poněkud zakopána ve svých zákopech a velmi obtížně navzájem spolupracuje a vyměňuje si své poznatky a své metody. A pak to vede k tomu, k čemu to vede. Takže o vodě asi tolik na úvod, že voda je naprosto nezbytný přírodní zdroj, nezbytný z hlediska jakéhokoliv života na této planetě. Asi tušíte, že naše planeta v podstatě je existující v podstatě na takzvané uhlíkové bázi. A jestliže něco existuje na uhlíkové bázi, no tak to potřebuje vodu k tomu, aby vlastně to vodní prostředí vytvářelo veškeré procesy, které potom umožňují vlastně vznik živých organismů a další věci kolem. Takže nebudu tady fušovat do řemesla biochemikům příliš, ale prostě jedná se o něco, co existuje jako naprosto nezbytný zdroj pro nás lidi, ale jako nezbytný zdroj i pro to, co nás obklopuje a je to živé. To znamená, to je základní věc. Voda má další vlastnost, která se týká neživé vlastně reality. Protože, jak jistě víte, i z fyzikálního hlediska voda je v podstatě rozpouštědlo, je to mírná kyselina a vůbec se chová velmi zajímavě a mý kolegové fyzikové a chemici občas velmi pozdvihují obočí a kroutí hlavou nad tím, co se dá všechno zjistit, když zjišťujete nějaké škály v podstatě chování vody za různých teplot, za různých tlaků, za různých objemů a podobně, za různých skupenství. Takže voda sama o sobě je předmětem zkoumání doposud, takže vůbec to není nějaká definitivně poznaná látka. Je to věc, která v podstatě zasluhuje nejvyšší pozornosti jako taková. No a pak je tady ta zásadní souvislost, a to je souvislost s námi, s lidmi. Protože my, samozřejmě lidé, se snažíme nějakým způsobem vědomě s vodou zacházet a více či méně se nám to daří. A teď jde o to, jak se vlastně na celý problém dívat. Existuje pojem, který už je věcí známou, školomeckou téměř bych řekl, mám na mysli koloběh vody. Problém koloběhu vody je ten, že on probíhal v podstatě vždycky na bázi přírodních procesů. To znamená, voda vlastně tedy měnila svá skupenství a protékala a byla součástí vlastně meteorologických jevů. Je to v podstatě stabilizátor vlastně klimatický, nebo tedy klimatologické téma jako stabilizátor. A jedná se o problematiku, která v podstatě je výrazným způsobem ovlivněna naší činností. Kdybych se vrátil trošičku zpátky v historii, to znamená řekněme nějakých těch 500 let zpátky, aby to bylo dohlédnutelné a představitelné, tak si můžeme představit krajinu, která je v podstatě velmi řídce osídlená a existuje tam prostě velké množství lesní plochy, existují tam nějaká obdělávaná pole, ale jak obdělávaná, pochopitelně velmi primitivním způsobem, jednoduše, bez použití techniky, nebo tedy s velmi jednoduchou technikou. A toto všechno znamená jednu skutečnost. Člověk používá pouze vodu z přírodních zdrojů, v podstatě neupravenou, to znamená, používá vlastně vyvěračky, používá studánky a kope studny, aby se dostal k vodě podzemní. Nepoužívá žádné dálkové rozvody vody, nepoužívá žádné vlastně tedy vodní zdroje k nějaké extenzivní průmyslové činnosti. Používá tu vodu skutečně jenom k tomu nezbytnému, k čemu ji potřebovat musí. To znamená, aby se napil, protože jaksi žízní lze umřít velmi záhy. A druhá věc je, že to používá pro své na vodu nepříliš náročné hospodaření. To znamená, to je další fenomén, který vlastně si musíme uvědomit, že ten výchozí stav toho koloběhu vody znamená, že člověk nezatěžuje přirozený koloběh vody žádnou podstatnou činností, kterou by vstupoval vlastně do toho koloběhu. Jeho znečištění vody a vodního koloběhu je minimální a je víceméně biologické. A jak jistě víte, tak každé biologické znečištění, nejsme tady sami jako živočichové na této planetě, tak každé takovéto znečištění je v podstatě přirozenou cestou vlastně tedy likvidováno.
což souvisí s mikroorganismy většinou, takže nebudu to tady nějak příliš rozvádět. Ten problém, který nastal, je ten, že víceméně v souvislosti s průmyslovou revolucí, v souvislosti prostě s civilizačním vývojem, se najednou do toho vodního koloběhu, jak si doslova jsme se nahrnuli způsobem, aniž bychom vlastně respektovali některé zásady koloběhu vody. Já bych k těm zásadám něco řekl, protože to nebývá obvykle příliš známo. Jedná se o to, že základní problém, který vlastně tedy představuje pitná voda, je to, že voda, která v podstatě tedy ve formě srážek spadne na povrch země, tak se nějakým způsobem v té zemi uchovává po určitou dobu. Dnes se tomu říká třeba retenční schopnost půdy, to znamená, dešťové srážky spadnou někam na plochu zemskou a jsou vsáknuty do té země, doslova. Neodtečou nikam, oni se vsáknou. To je prostě přirozený proces, který existuje. Když je srážek více, pochopitelně na základě toho vznikají úplně přirozenou formou vodoteče, takže potoky řeky, a ty sbírají ty přebytečné srážky, které odvádějí potom tu vodu někam dál. To necháme zatím stranou. Ale ten základní problém je právě v té schopnosti absorpce půdy z hlediska vody. Když jakýmkoliv způsobem je zamezeno tomu vsakování vody do půdy, tak nastává jeden zásadní problém. Nedochází vlastně k té, takhle, zkracuje se a znefunkčňuje se v podstatě ta fáze vodního koloběhu v tom smyslu, že se jedná o situaci, kdy do spodních vod nepřichází vlastně ta voda povrchová formou postupné filtrace při průchodu vlastně tedy půdou a postupně mateční horninou, to znamená tím podložím, které je vlastně pod tou půdou. A to je, prosím vás, pěkně zásadní problém, protože totiž to, co je vlastně pro nás známe jako pitná voda, tak to je pitná voda dostatečně dlouhou dobu přefiltrovaná právě díky existenci vlastně tedy relativně dlouhého procesu vsakování, dlouhého procesu migrace té vody horninou a usazování v podstatě v nepropustných částečkách horniny a odtamtud vyvěrání v podstatě prasklinami, puklinami v případě, že jaksi jsou proto vhodné podmínky geologické. No a toto je záležitost, která zasluhuje naší větší pozornosti. Jak je to vlastně v současnosti se zdroji pitné vody jako takové? Tak jistě víte, že za takový jaksi preferovaný zdroj pitné vody, no už dneska téměř se dá považovat nějaká voda v PET lahvi. No, neskutečně jsou oblasti třeba, kde je nouze o pitnou vodu a kde tedy zásobování pitnou vodou se děje touto formou, to znamená v podstatě voda čerpaná někde, kde je relativně dost, tak se balí a převáží se tam, kde prostě chybí. Což bohužel souvisí s prostorově prostě nekoncepční vlastně tedy nekoncepčním rozvojem vlastně jednotlivých oblastí, protože tento rozvoj nezohledňuje v podstatě tedy jednotlivé přírodní podmínky, které tam existují. A zpětně ty přírodní podmínky ovlivňuje k tomu, aby vznikaly třeba oblasti s vysokou mírou salinity, to znamená zasolené oblasti, oblasti s nízkým obsahem v podstatě tedy čerpatelné vody z důvodu v podstatě tedy výrazného zasahování do geologické struktury a podobně. Takže k tomu se dostanu ještě. Ten problém vlastně s tím koloběhem je právě hodně spojen s tím, jakým způsobem umožníme vlastně té vodě, aby v relativním klidu a v relativně dlouhé době probíhal ten proces vsakování a migrace té vody vlastně v rámci geologické struktury, zemské kůry. To je strašně důležitá věc. V momentě, kdy to nezvládáme, tak musíme řešit problém čeho? Povodní, přátelé. Povodně současného typu jsou výrazným způsobem ovlivněny tím, že se dramaticky snížila nasákavost půd, takže ta retenční schopnost vlastně půdy, krajiny, a většina vody v podstatě odtéká jakoby zbytková těmi vodotečemi. Takže my jsme se v podstatě jako lidé zasloužili
naší intenzivní zemědělskou činností, kdy používáme mechanismy, které zhutňují v podstatě tedy obdělávanou půdu, na kterou když potom dopadne voda, tak velmi rychle odcestuje, odteče někam pryč. Za to mě nemají rádi mý kolegové zemědělští ekonomové, když to říkám. Dále se jedná o situaci, která souvisí s tím, že obecně plocha, zemská plocha, je stále více, jaksi doslova zastavována způsobem, kdy ten terén je nenasákavý. Můžete si představit v podstatě rozlehlost městských aglomerací, jejich v podstatě systémy, nemyslím tím ani tak dláždění, ale v podstatě doslova vybetonování, vyasfaltování, tedy odvádění v podstatě tedy jakékoliv dešťové vody okamžitě někam do kanalizace a tou kanalizací okamžitě někam do té vodoteče prakticky. Takže to je jeden ze základních problémů, který nás tady trápí a musím teda přiznat, že řadu lidí toto oslovuje a víceméně i mezi našimi a světovými vodohospodáři začínají v podstatě se tak nějak jakoby objevovat takové nějaké tendence trošku opravdu dělat opatření na zvyšování vlastně retenční schopnosti půdy. Pokud zabrousíte do mainstreamových médií, tu a tam jimi pronikne nějaká zprávička o tom, že tu a tam někdo se snaží o opatření, které by mělo zvýšit vlastně retenční schopnost v podstatě třeba říční nivy. Takže aby se ta niva nasákla a neteklo všechno v podstatě tou řekou. Takže to je takový velice mainstreamový téměř přístup k vodě a prostě lidé, kteří se zabývají vodou, vodohospodáři, obecně o tomto v podstatě vědí. To znamená, není to tak úplně neznámá věc. Ten problém druhý, který je s tím spojený, který víceméně v současnosti znamená, že my jsme hodně závislí na dálkových veřejných rozvodech vody, nebo tedy ani ne tak veřejných, jako v současné době více privátních již. A to je další problém, ke kterému se dostanu. Ten dálkový rozvod vody má dvě nevýhody. Zásadní povahy. První věc je, že velmi obtížně můžete jako správci garantovat vlastnosti toho velkého zdroje vody. Typický příklad je třeba u nás vodní nádrž Želivka. Vodní nádrž Želivka je samozřejmě povrchová normální vodní nádrž a jak jsem tady před chviličkou hovořil na téma zemědělského činění na obdělávaných půdách, kromě tedy té těžké techniky se používá prostě spousta různých chemických látek, které obsažené ve vodě znamenají v podstatě dvě věci. Při překročení jisté meze, to znamená, že to není pitná voda, a i pod touto mezí, to znamená, že to není voda. Je to sice pitná voda, ale je to voda, která nám lidem nepříliš vyhovuje. To znamená z hlediska v podstatě zdravotního. A toto všechno v podstatě způsobuje tu věc, že ten zdroj obecně je ohrožen v podstatě entitami, které nemůže ten správce bezprostředně ovlivnit. Různými haváriemi, problémy prostě přenosu polutantů deštěm, ovzduším, větrem. To znamená, obrazně řečeno, do té Želivky prostě spadne kdeco. A teď to čistěte. A já to dám do kontrastu s příkladem, opět pražským příkladem, prostě je to taková docela jako známá věc toho našeho trojlístku zdrojů pražské vody pitné, s nádržemi, se studnami v Káraným, v oblasti Káraného, to znamená v oblasti Jizery, severně, severovýchodně od Prahy. Ty studny, to je úplně něco zcela jiného. To je přesně ten princip vlastně toho určitého zkapacitnění toho pramene. To znamená situace, kdy vlastně já mám dostatečnou zásobu pitné vody v zemi a jsem schopen v podstatě formou tedy vykopané studny jí čerpat, aniž bych se jakkoliv vlastně zbavil přirozeného způsobu čištění toho zdroje, protože ten zdroj je neustále čištěn v podstatě tím přírodním procesem, protože ta voda dešťová se spadne v podstatě na zem, vsákne se do země, projde tou geologickou strukturou a dostane se tam někam, odkud já tou studnou to v podstatě čerpám. Na stejném principu jsou takzvané artéské studně,
K tomu vám řeknu ještě jednu zajímavou věc, která souvisí s nedávnou realitou vlastně v naší zemi. Zhruba v oblasti podkrušnohorského zlomu, táhnoucího se tedy v podstatě někde od Sokolova až vlastně do oblasti někde kolem řekněme, Ralska, takže je to velice dlouhá oblast, je pod těmi historickými vlastně bažinami a tam, kde se těží, nebo těží ještě stále hnědé uhlí povrchově, tak dole pod tím je veliká kaverna v podstatě zásob pitné vody. Pro Českou republiku nesmírně důležitý zdroj. Připomínám dvě věci. Oblast Ralska, těžba uranu minulá. Víte, jak se těžil uran? A že to byla záležitost spojená v podstatě s vyplachováním, doslova řeknu to trošku laicky, vyplachováním tedy té uranové rudy kyselinou sírovou. Takže stačila jakákoliv nehomogenita, jakákoliv netěsnost prostě toho vrtu a ta kyselina sírová se vlastně dostávala tou geologickou strukturou někam, kam si pryč. Už si co si pamatuji, takže býval jsem jedním z těch, kteří velmi intenzivně upozorňovali na to, že útlum prostě těžby uranu v tamní oblasti je naprostá nezbytnost, pokud bude zachována tato metoda. Takže to je zároveň o nějakých polutantech, o nějakých prostě škodlivinách, které se dostávají vlastně do té spodní vody. Proto samozřejmě je nezbytně nutné, abychom my tady v České republice si nesmírně chránili zdroje pitné vody. A dostávám se k dalšímu riziku, které tady do toho procesu vlastně tedy koloběhu vody zasahuje způsobem, který opět je velmi, velmi negativní a velmi, velmi rizikový. Asi jste slyšeli o těžbě plynu z ropných břidlic, kterému se říká frakování. Velice stručně k tomu řeknu jenom tolik, že se jedná o metodu, která v podstatě na bázi tlaku na vrtání v podstatě tedy země, tam, kde se ví, že dole pod tím jsou ty ropné břidlice, kde je ten plyn. Takže se to navrtá a tím vrtem se v podstatě tlakovými rázy doslova roztrhává vlastně ta geologická struktura těch bitumenů, těch ropných břidlic, tak, aby pustila ten plyn, aby se ten plyn uvolnil, aby se dal jímat. Už jenom tohleto je věc, která v současné době je velice pečlivě monitorována na území Spojených států amerických, kde tento typ těžby plynu v posledních letech prostě doznal značný boom. A lidé, kteří prostě si dobře uvědomují, jak může ten tlak té hornině působit na celý ten masiv horninový, a co může udělat s pitnou vodou, která je tam někde prostě v okolí, tak provádějí prostě měření a v současné době už jsou teda známá data, jsou data měkká, jsou data tvrdá. Já jsem ekonom, všechna ekonomická data jsou měkká data. Přírodovědná data jsou většinou dosti tvrdá, pokud prostě nezjistíme, že to vyloženě někdo sfalšoval. Takže tato data říkají dvě věci. Za prvé, že ty tlakové vlastně rázy vyvolávají v podstatě seismické reakce té půdy. A najednou se zjišťuje, že se ráz mikrovrtu začíná násobit a množit v té geologické struktuře a může dosahovat na značné vzdálenosti. A jestli jste něco slyšeli o tom, že nejenom na území Severní Ameriky se diskutuje na téma třeba supervulkánu, to znamená nějakých prostě podzemních sopek velkého rozsahu, které jsou schopny no prostě v případě výbuchu že ho, zlikvidovat široké okolí, třeba i celý kontinent. No a to je přesně to, o čem geologové v současné době velice vážně uvažují, takže geologové se dělí na ty zaměstnané prostě těmi energetickými ropnými plynovými korporacemi a na ty, kteří se snaží prostě respektovat stav věci a snaží se prostě trošičku jaksi blokovat tyto procesy.
Pochopitelně, stav v České republice je takový, že momentálně máme tady tento typ těžby, to frakování, zakázán, nepovolen. Zatím je to ve stádiu, kdy se prosadila ta teze o tom, zaplať pánbu, protože my si tady na našem území velmi dobře uvědomujeme, že třeba nepříliš vzdálení Dánové mají velký problém se zdroji pitné vody. Dánsko nemá příliš podzemní pitné vody. No a když se prostě k tomu budeme stavět takhle a budeme se snažit tu naši zdrojovou vodu prostě nějak teda kontaminovat a ohrožovat a nechávat ji propadat třeba dolů v té horninové struktuře, takže bude náročnější těžit tam někde, prostě čerpat někde, kde si ve velkých hloubkách. Tak toto znamená, že samozřejmě bychom přišli o, no řekněme, výhodu, protože česká voda prostě je fenomén, který bychom si měli chránit, přinejmenším. Protože globálně zdroje pitné vody jsou problém. Tak, takže tady máme jednu věc, ještě k tomu frakování poznámka, dost se spekuluje o prostě toxických látkách, které se při té technologii používají. Mohou se používat, nemusí se používat, záleží na tom, kdo to dělá, kdo to používá. Takže není to argument ve stylu, prostě frakování znamená prostě kontaminaci vody chemií, ale není to vyloučeno. Přesně řečeno, konkrétní společnosti to dělají, některé. A musíte vědět, která to dělá. A musíte tam přijít a musíte to tam změřit. Jinak to nevíte. Takže tady je to takové prostě... Snadno by člověk prostě bagatelně, že jo, ten argument použil, ale nemusí to úplně sedět vždycky. Tak. Takže se dostávám vlastně od těch záležitostí koloběhu vody k problematice spojené s tím, jak vlastně tedy máme my lidé přistupovat k racionálnímu způsobu vlastně, řekněme, ochrany té vody, protože ta voda prostě, jaksi, ta její ochrana je nezbytná, prostě protože pro nás je to nezbytný zdroj pitné vody. Jakékoliv další využití prostě pro nás lidi bezprostředně není prostě motivací. Základní motivací pro nás je, že to je pitná voda. A na tom jsou postaveny různé iniciativy, strategie, prostě řekněme i částečně politiky ve světě v oblasti ochrany vod. To neznamená ale, že když pro nás je voda pouze důležitá jako pitná voda, takže z jiného hlediska na ní nemůžeme pohlížet. Já už jsem tady naznačil, že samozřejmě nejsme tady sami jako živí tvorové a že kompletní vlastně tady ekosystém je v podstatě na vodních zdrojích opět závislý, plně. Takže prostě je to komplexně otázka života postavené vlastně tedy na vodě jako takové. Ten rozsah interakcí mezi lidmi a lidskou činností a tím prostředím okolo, to znamená zpravidla tedy těmi různými ekosystémy, to je věc, která z hlediska nějakého jaksi veřejnosti dobře předložitelného způsobu prostě poznání, porozumění tomu není vhodná, protože je to složité poměrně. Je to komplex prostě různých vztahů, které se velmi komplikovaně vysvětlují. A faktem je, že prostě v momentě, kdy si průmyslově stáhneme a pozor, většinou pitnou vodu, opět, protože je to čerpáno, nebo je to rozváděno běžnými vodovody, takže prostě neexistuje oddělení, primární oddělení prostě zdroje užitkové vody a pitné vody v běžném prostě tedy ekonomickém prostoru. Většina té vody je brána prostě jako voda, která má pitnou charakteristiku, ale část z ní se používá pro ekonomické činnosti. A to je ten základní problém, že se tady odvádí vlastně ta voda určená v podstatě primárně pro spotřebu člověka pro pití, takže se odvádí pro jiné účely a hlavně způsobem, který prostě narušuje opět ten přirozený koloběh vody.
Komu má ta správa těch vodních záležitostí vlastně náležet? Komu má patřit? Takže komu patří, nebo komu obecně náleží? Je velice pozoruhodné, že v řadě ekonomických učebnic se setkáte s tím, že voda, zejména pitná voda, je takzvaný veřejný statek. Což znamená to, že dokonce přírodní statek, že to je něco prostě, co tedy je netržní, bezplatné, je to nějakým způsobem spotřebně regulováno, je nad tím nějaký prostě správce, který tu regulaci provádí. Dejme tomu. Všichni ale víme, že takto věc nestojí ve skutečnosti. Všichni víme, že ten problém je posunut někam dál a že existují v podstatě soukromí jaksi provozovatelé vodních cest, dá se říci. Takže těch cest vody vlastně od toho zdroje ke spotřebě. A ten problém vlastnictví a z toho plynoucí problém vlastně tedy způsobu péče o tu vodu je podstatný. Není to tak jednoduché, jak to bývá prezentováno. Neznamená to, že když je to vlastnictví nebo správa, nemusí to být vlastnictví, ale může to být pouze správa, řekněme státu, jako garanta čehosi, že to je špatně, nebo že to je dobře. Ono totiž, ten stát tvoří úplně stejně různorodí lidé, jako tu privátní instituci. A tady narážíme na problém, kdo má jakou motivaci. Takže, když se nám začne voda dostávat příliš do privátních rukou, když se nám příliš tedy privatizuje, tak je tam jedno veliké riziko spojené prostě s samotným fenoménem vlastně tedy soukromoekonomickým. Nikdo nechce vlastnit něco, nebo tedy spravovat či provozovat něco, na čem by nemohl vydělat. Pakliže to nemá prostě jako úkol, buď ze zákona, nebo z nějaké jiné tedy mimoekonomické vlastně tedy entity. No a bohužel se setkáváme s tím, že v podstatě se voda stává ekonomickou komoditou. Já bych to chtěl dokreslit možná vám některým známým výrokem pána, který se jmenuje Gerd Soros. Nechává si říkat George Soros, který prohlásil, že voda je v podstatě strategickou komoditou budoucnosti. Strategickou komoditou budoucnosti to znamená co? No dvě věci. Za prvé, že to je strašně důležitá věc asi pro biznismeny. A za druhé, že ten fakt, že to je strategická komodita, říká, že se na tom dá dlouhodobě založit biznis. No, když někdo si založí dlouhodobě biznis na základě přírodního zdroje, tak jako se to podařilo třeba u ropy, ropa naštěstí není ani pitelná, ani se nedá jíst, takže prostě není to bezprostředně nezbytná komodita pro nás, pro lidi. A tady je to posun někam, kam prostě ten privátní fenomén v momentě, kdy jak si ovládne tuto komoditu, no tak už tam vznikají značné v podstatě tedy tlaky na projevení se té základní motivace a sice, že ta komodita je v podstatě řízena nikoli v podle přirozených jaksi požadavků na spotřebu v podobě pitné vody, ale podle toho, jestli mi to vydělá na moje nové Ferrari třeba. Takže ta motivace prostě z tohohle hlediska je velice taková problematická, když se týká té široce vlastně tedy potřebného přírodního zdroje, kdy tento zdroj představuje závislost těch spotřebitelů. Nedobrovolnou závislost,
Determinační závislost. To znamená, je to naše biologická determinace. Je to náš prostě přirozené určení, to, že jsme jaksi závislí na tom, že musíme pít vodu, chceme-li žít. A teď si vemte, že nad tím bude tedy bdít nějaký soukromý tedy agent, který to bude spravovat, bude nám určovat cenu té vody, bude nám říkat, kdy nám zastaví kohoutek, když mu nechceme zaplatit nebo nemůžeme zaplatit tolik, kolik on požaduje. Tady je veliký problém, že tady na sebe narážejí principy v podstatě tedy privátního vlastnictví a jeho motivací a řekněme toho veřejného statku. Takže proto jsem tady začal s tím veřejným statkem, že se to chápe jako netržní věc, která zasluhuje jistou regulaci, ale zpravidla podle nějakých tedy jiných než stroze ekonomických a stroze finančních principů. Tak. Takže to je další oblast, která je nesmírně zajímavá a troufám si tvrdit, že tak jako nemá cenu dehonestovat v podstatě jakékoliv veřejné a vládní entity a priori, protože nevíme, co tam je za lidi, tak stejným způsobem nemá cenu dehonestovat ty privátní entity, ale je třeba vědět, že oni mají trošku jiný zájem. Tam už je ten zájem prostě orientován ekonomicky. A jakmile máte vše orientováno ekonomicky, tak pak tak do pozadí se odsouvají takové ty podstatné věci, jako jestli každému bude dopřáno alespoň elementární zásobování těmi nezbytnými životními potřebami. No a jsme potom u nějakých těch ekonomických konceptů, které se tady řešily na minulém dni a na jiných věcech. Tak a teď bych ještě zabrousil do jedné oblasti, která je možná pro vás taky asi velice neběžně tedy zjistitelná, neběžně tedy dostupná. A to je souvislost zdravotní, řekněme. Začnu tím, že vám připomenu jistého pana Priznice. Asi ho znáte. Přesněji řečeno, znáte Priznicův obklad, což je obklad nasáklý studenou vodou, přiložený v podstatě na nějaké problematické místo. Když se podíváte do Jeseníku severomoravského, tak tam zjistíte trošku blíže, oč se jedná. No, ale já připomenu jenom jednu věc. Ono se prostě zjistilo, že ta voda je vůbec zajímavá látka, že nemá pouze své fyzikální a své chemické, takové ty klasické prostě parametry, takže nemá ty vlastnosti definované pouze z pozice klasické fyziky a klasické chemie, ale má ještě nějaké další vlastnosti, které jsou zajímavé, problematicky vysvětlitelné tradičními metodami a problém je v tom, že jsou doložitelné, že jsou dokazatelné. Jenom se s nimi nikdo neví rady. Takže první věc, kterou tady můžu jako klasický příklad uvést, je to, že voda je látka, která vnímá v podstatě okolní prostředí, v němž existuje. Přesně řečeno, některé podněty z toho prostředí. Ten konkrétní případ říká toto. Máš-li diabetes druhého stupně, tedy takovou tu negenetickou, tu nezískanou, ale tu prostě vytvořenou životním stylem a podobně, nebo třeba lékařskými zásahy různými, farmaceutickými produkty a podobně, vezmi, a teď to řeknu poněkud neekologicky, vezmi PET lahev, pokud možno čirou, naplní vodou po okraji a uloží na 14 dní do včelího úlu. Proč? No, protože ty včeličky představují přesně ten typ vlastně živočišné society, hmyzí society, protože je to sociální typ živočišstva, hmyzu, který v podstatě se nějakým způsobem dorozumívá a nějakým způsobem tedy funguje na bázi, řekněme,
jakýchsi velmi mikro a velmi neprobádaných a velmi nestabilních tedy vln. To znamená, mohli bychom tam najít prvky elektromagnetismu, někdo tomu říká vibrace, které se v podstatě přenášejí do té vody. A protože tohle všechno je to, na bázi čeho fungujeme i my, akorát si to neuvědomujeme a exaktními metodami je velmi obtížné se k tomu dobrat, diagnostikovat něco takového, tak je prokázáno, že po pití té na 14 dní odložené vody do toho včelína se vždycky dramaticky snížila v podstatě hladina glykemického indexu u těchto lidí. Lékaři nad tím takhle kroutí hlavou a říkají, asi, proč? Biofyzici, biochemici, někteří se snaží hledat a možná už nalezají odpovědi, ale nedorozumí se s klasickými chemiky, s klasickými fyziky, protože oni mají své paradigma a tam bohužel to vysvětlení prostě tam není. Takže to je takový jeden malý střípeček. Druhý problém je spojen s takzvanou anomálií vody. Ten pojem anomálie vody je obecně trošku širší, ale tady se to týká v podstatě objemové anomálie vody. Voda se blízko přechodu mezi skupenstvím tekutým a tuhým, tedy mezi vodou a ledem, chová zvláštně. Její objem neprochází stejně lineárně, jako se mění teplota. Když dáte lahev vody do mrazáku, tak ten objem není stálý. To je ten základní problém. Dojde k mírnému zvýšení objemu v oblasti vlastně tedy před bodem mrazu a k opětovnému mírnému snížení objemu po. Přičemž ta výsledná úroveň je trošičku vyšší. Víte, že asi voda, která zmrzne v prasklinách třeba betonu, takže dokáže ten beton roztrhat. To znamená, v podstatě je to problém, když voda zmrzne. Tam je určitý rozdíl objemu. Ale proč ten objem najednou vyroste a pak zase se stabilizuje na o něco vyšší hladině? Experimenty na toto téma probíhají, nikdo se s tím pořádně neví rady a neví proč. Takže voda je pro nás, jak jsem na začátku říkal, velmi neprobádaná látka. Tak jako ostatně řada věcí, o kterých si myslíme, že je velmi dobře známe a přitom nám jejich podstata uniká, nerozumíme tomu, když se snažíme podle toho našeho rozumu něco konat, tak výsledek se nedostavuje, takový, jaký očekáváme. A jsme u toho, že člověk velice rychle spyšněl, velice rychle získal pocit, že ví toho již dost na to, aby dokázal věci řídit a oprostil se od determinací přírodního typu. To znamená, bez respektu chování ekosystému, bez respektu třeba k vodnímu koloběhu, bez respektu k vzájemným interakcím mezi těmito systémy, bez respektu k věcem, které jako v ozvěně starých způsobů činností některých akademických institucí v dobách minulých, které odmítaly v podstatě rychlý pohyb v prostoru jako zdravotně závadný, které odmítaly prostě radioaktivitu jako fenomén, který existuje, které odmítaly prostě elementární existující skutečnosti, které se daly změřit, zjistit, zažít. Takže ten problém je trošičku ve vědě. Ten problém je v tom, že bohužel tady nám věda neposkytuje ve všem oporu na to, abychom skutečně pochopili, co se vlastně tedy děje. A přátelé, největší problém je, že nevíme, co ta voda dělá v nás dost dobře.
Poslední asi slovo, protože čas myslím, že se chýlí, tak poslední slovo, které bych chtěl říci, je to, že tak jako neškodí velké množství vitamínu C, tak neškodí ani velké množství kvalitní pitné vody, pokud možno s nízkým obsahem sodíku, protože sodík se do nás dostává všemi možnými jinými způsoby, zejména v potravě, a to nemusíme ani příliš solit, NaCl. Takže abychom si neporušili příliš draselnosodnou bilanci, tak je třeba, abychom pili tedy vodu, která není s obsahem sodíku příliš, nízkosodná voda. No a když ji pijeme v dostatečné množství, tak najednou zjišťujeme, že řada problémů prostě ustupuje. Řada lidí, zejména staršího věku, mívá obrovský problém s dehydratací, aniž si to uvědomuje. Prostě pijí málo. Proč? Důvody mnohé. Někdy stereotyp, někdy psychologický blok, někdy prostě nějaká vzpomínka z dětství, kdy ve stylu prostě nepij tolik, budeš muset běhat a podobně. Takže je celá řada důvodů, proč se proti tomu nějak stavíme a přitom je to nedobré, nezdravé. Takže když si zvykneme, že skutečně na té vodě závisíme, ale že nám nikdo nesmí tu vodu brát způsobem, kdy v podstatě nás ekonomicky tedy tlačí k něčemu, co my nejsme schopni vlastně v této souvislosti vůbec jaksi nabídnout, protože my nejsme schopni zaplatit všechny své příjmy za to, abychom mohli to dát za vodu, když ta voda je prioritou pro nás jako spotřební statek. Takže kolik jsme ochotni zaplatit? No a teď to jde dolů. Jsme ochotni zaplatit prostě 10 korun za 1,5 litru nějaké petce? Ano, ne, asi se to dá. Ale jsme ochotni zaplatit 25, 30, 40, 60 korun? A proč bychom to platili? Komu to vlastně platíme? Za to, že to k nám přicestovalo tamhle z druhého konce světa? Platíme celou tu logistickou síť? Proč? Když ta voda má stejné vlastnosti jako naše česká voda z dobrého zdroje. Nebo slovenská voda z dobrého zdroje, která je relativně blízko. Takže přátelé, o té vodě by se toho dalo vykládat mnoho, ale čas se krátí a já si dovolím na závěr říci pouze tolik. Myslím, že není takovým problémem v české společnosti a konec konců i v té globální societě nalézt dostatečnou oporu pro přiměřenou ochranu pitné vody. Přiměřenou v tom smyslu, že prostě se to bere jako nezbytnost v té základní prostě úrovni. Ovšem, tlačme na to, aby byly taky chráněné třeba studny. Protože soukromá studna není chráněná ničím jiným, pouze občanským právem. Nemá zvláštní status ochrany. Voda v ní, pokud vám soused prostě kontaminuje vaši studnu, je to problém sporu vás a souseda. Není to problém zákona, který by říkal, nikdo nesmí kontaminovat pitný zdroj vody. No a jsme u toho. Takže co si sami neprotlačíme, to prostě nebude. Budeme-li chrnět, tak bude nečekané a velmi tvrdé probuzení a vůbec se nám to nebude líbit a možná na to umřeme. No a pokud se budeme snažit a budeme se snažit pochopit i ty věci o vodě, které nám zatím unikají a budeme nespokojeni, budeme zvědaví, budeme prostě důsledně se snažit se dobrat nějakého dalšího poznání, tak pak je šance, že dříve či později se prostě ukáže, že skutečně status, prostě mezinárodní status v podstatě o ochraně vody bude naprostou nezbytností. To si musí uvědomit konec konců i ti, kteří se v současné době z toho snaží dělat biznis. Prostě proto, že oni by nenašli své zákazníky velmi rychle. Jejich představa o výnosnosti biznisu s vodou je za hranice v podstatě tedy kapacity, řekněme, uhraditelné globální tedy populací. Takže přátelé, já vám jenom přeji, abyste vždycky měli možnost
Kamkoliv přijdete, nalézt pohár čisté vody, pitné vody, a vody, která je pro vás vodou živou, nikoli vodou mrtvou. To znamená takovou vodou, která vám prospívá, ne vodou, která vás postupně degraduje. No a myslím, že s tím, že tím se můžeme dnes rozloučit. Takže já vám děkuji za pozornost. Budu velice potěšen, pokud budete mít jakékoliv dotazy, nejenom na téma vody, ale na právě ty souvislosti vody a společnosti. A vidíte, že to je široká škála prostě problematiky od, řekněme, přírodovědních věcí těm socioekonomickým, a o všem se dá diskutovat. Děkuji za pozornost. Takže já děkuju Petru Ješkovi za velice zajímavou přednášku, která je vlastně důkazem toho, v jaké bláhové nevědomosti stále žijeme, a o takové lapidární záležitosti, jako je voda, jak málo toho víme. Tak, další přednášku si pro nás připravila Denisa Tomášková, která nám pohovoří o fenoménu permakultura, vlastně lehce naváže na předcházející přednášku, si myslím, protože my s těmi zdroji připadáme, že spíše bojujeme, než aby jsme prostě je využívali v souladu vlastně s těmi přírodními zákony, o kterých tady neustále mluvíme. Takže my teďkom budeme mít maličkou technickou přestávku, aby jsme připravili prezentaci a zvuk. Možná vás vybídnu, jestli byste si nabídli vodu, občerstvení, čaj, kafe. A mimo jiné tady přivítám kolegu z Akademie soběstačnosti Standu Millera, který teď ověšuje naší přednášející. Takže nežilte, že je nás tady míně, ale koukám, že je to tady zaznamenáváno naplno kamer. Kolega z Cesty k sobě je tady. Takže veškerý záznam těch přednášek bude na více kanálech, nejenom na tom našem, takže pro ty, co se nemohli dostavit, tak budete mít možnost. Takže já teďkom tak pár minutku dvě na technickou přípravu.